Drazí dobrodruzi, já vás opět zdravím a vítám vás už u 15. dílu z naší nostalgické Let's Play série na hru Indiana Jones and the Infernal Machine. Je to neuvěřitelné, je to už 15. díl, přitom základní příběh, který jsme si prošli v těch předchozích 14. dílech, už skončil, ale jak se zdá, tak hra ještě nekončí, protože autoři si pro nás připravili ještě takový nějaký dodatkový oddychový level po tom základním příběhu, který už teda skončil v tom předchozím díle, a to bude právě v podobě tohoto bonusového levelu, kde vůbec nevím, co nás čeká. Jmenuje se to Zpátky v Peru, takže se asi pravděpodobně někam vracíme a já jsem sám zdravý, co tady všechno objevíme. Jinak musím se omluvit, že jsem tak dlouho nenatočil tenhle ten 15. a pravděpodobně teda i závěrečný díl, protože předpokládám, že tohle to bude asi úplně definitivně poslední díl nebo poslední level této hry, uvidíme. Bohužel jsem měl strašně moc práce, dokonce tolik práce, že jsem musel pracovat i o víkendu, a když už jsem si našel nějaký volný čas, tak jsem bohužel ho radši investoval do hry World of Tanks a zahrál jsem si pár bitev v tancích, protože přece jenom připravit se na to natáčení a najít si na to ten čas, prostě to odehrát nějakou a okomentovat pěkně, tak na to se neměl tak úplně náladu po tom vyčerpávajícím pracovním schonu, takže se k tomu vracím až teďka, po nějakých možná 14 dnech, nebo možná ještě delší době, já už nevím, jak je to dlouho, co jsem natočil ten předchozí díl, takže strašně dlouho jsem to nehrál, možná teďka budu úplně failit v té hře, ale uvidíme. Každopádně doufám, že vy mi to odpustíte a že to nějako dneska dotočíme, že se vám to třeba bude líbit a případně dáte nějaký like a tak podobně, jako obvykle. Takže já to nebudu zbytečně zdržovat. Posledně, jestli si to pamatujete, tak na konci toho dílu Indiana Jones přijel jeepem tadyhle do toho pralesa, tady do nějakého k tomuhle tomu chrámu, nebo co to tady je. No a uvidíme, co nás tady čeká, já jsem sám zvědavej. Tak jo, tak jdem na to. No. Tyjo, tady taková palma. Hej. Už Mario. Nech mě kočičko, to je nějaký tygr. Vát, co mám dělat? O mě sežere. Je, já jsem idiot, teď jsem mu mohl vyplašit zbraní. No to je to, že jsem to dlouho nehrál, no. Ej, tebe nechci hadit. No, tak toto hezky začíná, ale... Tak si vezmeme rostlinku. Hele, už jde zase. Kočičáky. Jen padej, jen táhni. Tak, co to tady máme? No, dá se tam nějako vyskočit nahoru? Vypadá na nějaký vstup někam. I hope there's another way in. Takže to asi tady odsud neotevřu. Teď by se mě hodila ta Urgonova součástka, jenomže tu už bohužel samozřejmě nemám, protože o to jsme přišli v předchozím díle. Nech mě, Levharde, nech mě. Já nevím, jestli to je Levhard nebo nějaký jiná kočkovitá šelma, to mě když tak opravte. Tak, tady máme nějakou vodu. Ryby. Ty mene tam, Miche. Mizím odsud. No, hop nahoru. Ježíš, já se tady nechám úplně sežrat. Ach jo. Hele, běž, kočičko. Tak, hele, tadyhle něco je. A to vypadá... Aha, jasný. Takže to máme raft tady. Kanistr si brát nemám se. Sorry, not yet. Ne. Tak, nic. Takže musíme to vypadá to, že se musíme vypravit po té vodě někam, no, tak... Tak, jdem. To zas bude protržených člunů. Ale já nemám záplaty. Hele, nástroj odinut mám. Zajímavý, proč ho tady mám. To nám otevíralo, myslím, ty přechody mezi těma dimenzema. Nevím, jestli to tady budu potřebovat k něčemu. Tak si zase trošku zaplaveme. Dobrý, ještě.
ještě nám vzduch neutíká, ale potřeba bych se trošku otočit, tak vidím kam plavu. Dobrý, dobrý, dobrý. OK, tadyhle něco máme. A se začít můj uložit. A jo, ale tady nikam nemůžu jít. A, tam je nějaká díra. A vůbec nevím, kam jdu teda, no ale budíš, vidíme, někam nás to snad zavede. A, tam vidím rostlinku. To nemám šanci přeskočit, to je blbost. No. Ono to půjde, ono to půjde. Minimálně tu rostlinku bych chtěl teda. Asi to musím nahoře uložit, abych to nemusel opakovat takhle. Složit je to obcházet tam a zpátky. A, pozdě. Tak a nemusíme to jít znovu. No tak to bylo jen tak tak. Dobrý. What's this? Medicinal herbs. Tam něco je. Nějakej poklad. Hey, an idol. Zlatá soška, dobře. No, tam už to asi nikam nevede, to vypadá. No, takže to vypadá, že musíme raftem plout dál. Si ho vytáhneme z inventáře. To ale bych se taky mohl vyléčit, co? Tady mám tři rostlinky, tak použiju. A teďka bych ještě vytáhl ten raft. Ne, že to někde píchne, Indy. Pěkně se tomu vyhní. Tak, hodnej Indiana Jones. Hodnej člun. Dobrý, to zvládáme. No, skoro. A teď už je to jedno. A ano, každý shooter musíme vyzkoušet. Tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Ach jo. Ejo, faily no. Bez nich by to prostě nešlo. Jasně. Já jsem takový idiot. To se nedá, tohle to. Ach jo, to je poslední díl, jak má být. Já se omlouvám. Já to prostě jinak neumím.
What's this? An idol. Tak, teďka se teda honem zase vyléčím. Ach jo, já se omlouvám, ale prostě hrozný. A jedem. Zkusím se tomu teďka nějak vyhejbat, ale moc šancí tomu nedávám teda jako. To je dobrý. Aha, tadyhle. No, tak jsme to nějak přežili, dokonce jsme ani člun nepíchli a jsme v nějakým pralese. S tím asi nic neudělám. What have we here? Medicinal herbs. No, tak. No. Crysis to není, ale budiš, no. Tak počkej, já si to uložím. Pro jistotu si udělám záchytný bod, to víte. No a jdeme dál, vypadá to, že asi bude muset do vody. Tam vidím jeden druhý tunel. To je jasný. Tady se někde prolíst nedá? Já nevím, co je tohleto za level, já nevím prostě, proč to v té hře je. Podle mě, když máte hru, tak by měla prostě skončit, když skončí základní příběh. Tak, tady máme nějaký tunel, tady. Ještě mě napadá, jestli to třeba není nějaký level třeba z demoverze, to třeba bývalo u těch starých her, tadyhle nahoře něco. Nech mě rybo. U řady starých her bývalo třeba, že demoverze byla kolikrát obsahovala nějaký level, který vůbec v základní hře třeba nebyl a nijak nesouvisel s příběhem. Tak mě napadá, jestli to třeba tohle není dodatečně sem daný nějaký level z nějaké demo verze, ale těžko říct. Bohužel jsem si o tom víc nezjistil, takže nevím. Kam pak nás tohle zavede? Aha, to je ta voda tadyhle. No a přeskočíme, nedá se nic dělat. Aha, tady se dá ještě vylíst nahoru. A já tamhle by se možná dalo skočit. Ale ze šikma to nejde, ale tamhle by se možná dalo skočit. Zajímavý. Já vůbec nevím, co nás tady čeká. No super, hadí. Ale tam už jsem byl, tak tam se vracet nebudu. Tam jsme byli s tím člunem. Ale tadyhle by se dalo možná přeskočit. Jo.
Doufám, že tady na nás nečeká nějaká past nebo něco. Ty mede, tady toho je. Oh, oh, diamant. Super. Look what I found. Zajímavý. Tak asi můžeme zpátky do té vody teda. Tak počkej, kudy jsem připlaval? Tady tudy někde, ne? Tady byl ještě jeden tunel někam. Tadyhle. O, oh, super. No tak tady máme dva podmořské tunely, nebo podvodní, tak uvidíme, kam nás to zavede. To vypadá, že to vede asi jenom dokola. Tadyhle se dá nahoru? A tady bude nějaký poklad. Ježišmarja, co to je? No, super. Tady vidím něco, nějaký nebožák chudák měl lékárničku na dosah ruky a už mu to bylo houby platný. No, ale myslím si, že nám se bude hodit taky. Hej, tadyhle to se nedá proplazit, to je moc úzký, to ne? Nebo nízký. Hele, rybo, jako, nechci se nechat ožďubávat. Tak, tady jsme měli. Jo. Tak zpátky do vody a uvidíme, co tady ještě najdeme. Tak, moment, tady je nějaký tunel. Ježišmarja, se nám to zase větví do všech stran. Tady se dá vyplavat nahoru. Aha, tady není jak vylíst nahoru, tak to asi ne, to je jenom voda na nadechnutí. A tady, co je tady? Jo, to se vracím zpátky, tak tohle tudy jedině. Zajímavý. Ale tady dole něco. Co to tady je? Se možná dá taky rozseknout. Bohužel posvítit si zapalovačem nemůžu, ale tam je nějaký tunel, to si budu pamatovat. Tady se dá vylíst? Nedá, člověče, tady taky nevylezu na ty plošinky. Tak moment, já nejdřív omrknu, anebo počkat. Nejdřív omrknu ten tunel tadyhle, ten vypadal, že tady je tak schovaný ve tmě, že to asi nebude hlavní cesta, to by mohl být nějaký secret. A nebo taky ne, táhne mě proud dolů, to jsem asi neudělal dobře. Wow! Takovej vodní vír. Ale to mi je nějaký povědomí tohle to s tím vodním vírem. Asi jsem ten level hrál, asi jo, asi určitě jo, ale už si to teda vůbec nepamatuju. Ale tohle mi je nějaký povědomí, to budeme asi muset zacpat tou kostkou. Jasně, tak tohle jsem zrovna indy nechtěl. Aha, tam nahoru se budu muset nějak dostat. Aha, jasně, už je mi to jasný. Ale to mě štve, že už se nevrátím zpátky, kurně. No, nevadí. Ježišmarja, ty klávesy zase. Zapamatovat si, která je která. Jasně, zacpu vodu. A ta voda mě vynese nahoru. Jasný. Ale nedá se vrátit? Nedá, je tam silný proud. Musím to tady nějak proplavat, co je tadyhle vůbec? Tady něco je? Ne, to je jenom díra ve zdi. Takže nic. Tady náhodou něco? Hele, cihlička. Taky vem. A dokonce zlatá. Tak to je super. Za zlato je vždycky nejvíc dolarů.
Tak, kam jsme se to dostali, pro boha. Počka, počka. Tady to taky někam vede. This trap looks familiar to an old forest home. No jasně, já už vím. Jasně, zpátky v Peru. No, jestli jste viděli filmy Indiana Jonese, tak v prvním díle, v tom prvním filmu, hnedka na začátku, ta scéna, jak tam někde v té hrobce krade takovou tu zlatou sošku, jak tam potom utíká před tou koulí, tak to je přece, to je ono, to je dělaný podle toho filmu, tahle ta lokace. Aha, takže takhle, tady se Indiana Jones odkazuje na ty filmy. Jo, no tak to klidně mohla být nějaká demo verze, to věřím tomu, že tohle mohlo být jako demo pro tuhle tu hru. Jasný. Ano, a tady je ten tunel, jak tady utíkal před tou koulí. No jo, tak to se takhle autoři to odkazujou na ten film. No jasně. Hej, nechte mě. Ne, super, já mám i tu ruskou pistoli. Tak to jo. Tak teď už mi to dává smysl. Ale to klidně mohli dát na začátek hry, to nemuseli dávat na konec teda. Tak počkej, tady to vypadá, že se dá proplazit někam. Mimochodem, když tak mluvíme o těch filmech, tak jsem si vzpomněl ještě na jeden výborný film, který je taky svým způsobem trošku dobrodružný a taky svým způsobem trošku sci-fi. A možná ho budete znát, je to taky už film z roku, já nevím, 80, 90, nevím, nejsem si jistý. A ten film se jmenoval Legenda o zlatý perle. Což nevím, jestli vám něco řekne, ale... A strange key. Aha, nějaký zvláštní klíč. Takže jsme sem asi měli jít. Každopádně je to jeden zase z hongkongských filmů, ale... Myslím si, že z těch hongkongských dobrodružných filmů, myslím si, jeden z nejlepších. To si určitě najdete, pokud to neznáte a máte rádi sci-fi spojený s takovýmhle archeologickým dobrodružstvím, tak to přesně bude pro vás, protože ten film odkazuje taky na nějaký mimozemšťany. A je rozhodně... Uh-oh. No jasně, teď mě dojde munice. A rozhodně to je jeden z těch lepších filmů, takový těch... No, uvozovkách béčkových filmů. A jak jsem to teďka hrál, toho Indiana... Ej, ještě, že mě neuštknul, dobrý. Jak jsem teďka hrál toho Indiana Jonese, tak jsem si právě... Já se tady musím vyhnout tomu světlu, jestli si pamatuju dobře. Protože ve filmu, když vstoupil ten Forester do toho světla, tak ho to tady... Jak ho to tady zabilo, teďka tady po něm zbyla hromádka kostí, akorát. Každopádně je to... navnadilo na ty filmy, tak jsem si ty filmy stáhnul z internetu a plánuju, že si je někdy prohlídnu, že si je někdy zkouknu z nostalgie. Tak. Ale tady byla nějaká hrobka, jestli si pamatuju z toho filmu, jo? To bude asi ono. A tady bude taky nějaká past. Tak počkej, já si tady udělám záchytný bod. Tak, počkat, jak to tady bylo? Aha. Mhm. Tak moment. Zase musíme tomu nějak vyhnout. A on to furt střílí na mě, to není možný. I když se tomu snažím vyhnout. Dobrý. No. To není dobrý moc. Radši se vyléčím. Tak, a tady byla ta soška, ta zlatá soška, jestli si pamatujete v tom filmu, jak ji tam vyměňuje za nějaký ten váček s tím závažím, tak to bylo přesně tady, no. To je ono. Pěkný. Ty mere. I had that idol in my hand. No jasně, měl jsi v rukách tu sošku a stejně ti ji ukradli. Tak, ale tady dál už Indy asi nebyl, protože tady je evidentně nějaká rozbitá zeď. A pokud vím, tak v tom filmu sebere tu sošku a pak utíká zpátky k východu. Nicméně my jdeme tentokrát hloubě do té hrobky, takže se dozvíme
co v té hrobce ještě je za tajemství. Protože ve filmu to bohužel už jsme neviděli. No a tady jasně. Tady asi budeme potřebovat ten klíč, který jsme sebrali tam naštěstí a tady se nám něco... Aha, tamhle něco je. Ta díra tam je podezřela. No tak hop, nahoru. Čemu to je? This might be important. To by mohlo být důležitý. Mm-hmm. Ale něco nám chybí, řekl bych. Že bych tam měl hodit ten artefakt z toho pekelného stroje, co mám s sebou. Ale to asi ne. Já jsem zkusil nejdřív vrazit ten klíč, co se stane. Tamhle, Indy. Ano, tamhle. Tamhle dej. Tak jdem dolů. Mám nějaký podezření, že tady budou hadi. Ty, ale já se radši vyléčím, protože zase mám nějak málo života. Naštěstí rostlinek mám pořád dost. Vytáhneme si pistoli. Aha, tam něco bylo, dobře, že jsi to Indy viděl, protože já jsem to neviděl. A abych klidně na to stoupnul a pak bych se divil, že mě to uštkne. A tady je docela tma. Zajímavý. Tak, budíš světlo. Hele, už tě vidím, hochu. Tak počkat, to vypadá na nějaký pohřebiště tady. Zajímavý. Tam nahoru bude muset vylíst. Asi na jiné zbytí asi nebude. Pak nám to tady leze, to jsou nějaký... Co to je? To je nějaký červy nebo nějaký... Stonožky, tyjo? Zajímavý. To v původní hře nebylo. Nebo v tom základním příběhu, takovéhle potvůrky. Tak, vidím louč, tak proč bych ji nerozsvítil, že jo? Aha. Tady asi budeme potřebovat bič. Jasně. Jinak, přátelé, rozhodli jste, a já jsem to taky tušil, že teda si dáme do dalšího nostalgického let's playe Duma 3. Ještě teda váhám, jestli to bude ta BFG edice nebo ta základní, asi se nakonec přikloním k té základní, k té původní, protože tam jde do toho dát ten neoficiální český dubbing a to by mohla být docela sranda s tím českým dubbingem, byť to teda dělali amatéři, ale proč ne? Čekaj, tady se dá taky vyšplát nahoru. Jo, dá. Takže si dáme Duma 3, ale upřímně nevím kdy, jo. Za prvý teda nemám čas teďka moc na to hraní a abych vás těma videama zásoboval nějako pravidelně, tak prostě teďka na to nemám čas. A navíc, co se nestalo, před pár dny vyšel Doom 4. Ano, pokračování Dooma, takže jestli budu mít čas na hraní, tak budu hrát čtvrtýho Dooma, protože to mě zajímá. A tak trošku jsem váhal a říkal jsem si, vy jste chtěli toho Dooma, tak jsem si říkal, co kdybych vám dal místo Dooma 3, Dooma 4, ale nakonec teda nevím, jestli by to šlo vůbec nahrávat. Tadyhle něco je? Tohle to se dá sebrat? What have we here? Aha, dá. This might be important. Jako mohl bych se o to pokusit, ta hra mi běží na ultra detaily bez problému, na nějakých 60 fps, takže možná by to natáčet šlo. Každopádně to si když tak řekněte, jestli byste chtěli místo Dooma 3 rovnou Dooma 4, aktuální žhavou novinku, která vyšla před pár dny. Ale vy jste spíš na ty nostalgický let's play, já vím. Každopádně ten Doom 4 nevypadá špatně a myslím si, že si teďka asi spíš zahraju toho Dooma 4 a pak možná toho Dooma 3. Takže uvidíme, jak to budu stíhat, no. Jako nechci vás zbytečně to zdržovat nebo to natahovat, než vyjde další díl. Ups. No, to ups teda.
Aha, koule. That looks a little too dangerous, even for me. To je nebezpečné, asi nesmím stoupnout na tu podlahu. No, dobře. Takže, nevím, no, když tak napište do komentářů, jestli chcete Duma 3, nebo byste chtěli vidět Duma 4. Každopádně Duma 3, asi ten nostalgický let's play asi udělám až za nějakou další dobu, protože zkrátka na to nemám teďka nějak čas. Já si tady teďka udělám záchytný bod. Pro jistotu. No a zkusím to nějak přeskočit na druhou stranu teda, no. Jejejejejej, to se nepovedlo. Tak moment teda. Co tady mám dělat? Že na to nesmím stoupnout? A na druhou stranu nedoskočím? To je nějaký divný. To bych tady mohl ještě dělat. A musím to nějak přeskočit. O mě neříkejte, že tohle to Indy nepřeskočí, když přeskakoval i větší vzdálenosti. No dobrý. Ojej. To mě neříkejte, že tohle to nepřeskočí. No fakt ne? To je moc vysoko. Tak jako co tady mám dělat? Ať už dělám cokoliv, tak vždycky skončím na té podlaze a je po mně. Tak moment, já jsem tady sebral nějaký ten oštěp, nebo... Ach jo, já jsem idiot! Já jsem prostě celé já, prostě... Normálka, ne, tohle. Tak moment, abych se tady zase nezabil, tak musím nějak... ...důmyslně slíst dolů. Tak. Ale já jsem sebral nějaký ten oštěp a ten oštěp... ...že by měl přijít do té díry? Tadyhle, bych ho tam měl zasunout. On to měl takový trojúhelníkový profil. Co tam zatím může být jenom? Tak počkat. Máme já ten oštěp někde? Bambusové kopí. Well, that ought to do it. Aha. Jsem si tam udělal takhle záchytný nějaký ten? Třeba to bude důležitý. Třeba to je právě to, co potřebuji, abych mohl to tam někde zachytit. Že by až takhle to bylo vymyšlený tady. Kudy mám tadyhle, tudy musím mít tadyhle. Teď to zase budu se složitě vyšplat nahoru. Ach jo, Indy, ty se teda zapotíš. Ne, tadyhle dole se to nedá proplazit, ale to je moc úzký, bych řekl. Teda moc úzký, moc nízký. Ani nebudu zkoušet. Hopla na druhou stranu. Ale prostě já vám říkám, že tyhle ty dobrodružné hry jsou prostě nejvděčnější. Nejvděčnější hry, jaký můžou být. Jo, ať už jsou to nějaký střílečky, nebo nějaký stealth mise a takový, tak to není nic pro mě, ale dobrodružné hry, hledání pokladů a odhalování starodávných tajemství, a třeba i nějaký takový jako s podtextem sci-fi, to je myslím takový vděčný téma. Proto já mám prostě rád i ty různý filmy a seriály na tohle téma, ať už je to Hvězdná brána nebo něco takovýho. To je prostě paráda. Ty ale řekněte mě, jak se vám dostal na druhou stranu prostě. A na co jsem tam dával to kopí, kurňa? Já nevím prostě, nevím. Počkat. Když se tady takhle zaháknu nějako. Hej, on to nechce slíst?
A to takhle asi neslezeš, to už zase není Tomb Raider tohle. I'm not sure that's a good idea. Nevím prostě. A já jsem... A já jsem pěkný idiot, víte proč? Protože jsem tadyhle, jak jsem dával to kopí, tak jsem si to předtím neuložil, ach jo. Ach jo. Tak, pěkně to slezem. Já to tam musím to dát. Ale není mi teda jasný, co tam mám dělat, jako. Už jsem to asi dlouho nehrál, tak to tady nějak přehlížím něco, nebo já nevím, ale... Proč sem dávám to kopí, kurně? On není samo sebou, k něčemu to tady... Well, that ought to do it. Ale by mělo pomoct. No dobře, no ale co dál? Co dál? Já už vás vidím, vy se tam zase chechtáte někde za monitorem a na čem to sledujete a říkáte si, jaký jsem idiot, že tady něco přehlížím pořád. Jinak říkám, prostě dobrodružní hry jsou pro mě velice oblíbený a pořád uvažuju nad tím, že bychom si dali i to Deadfall Adventure a toho druhého Indiana Jonese, kterého jsem ani nikdy nedohrál, takže to by mohlo být celkem zajímavý let's play. Ale když jste si řekli o toho Dooma, tak jako myslím si, že změna prostě prospěje, že jako vystřídat dobrodružnou archeologickou sci-fi hru za sci-fi hororovou střílečku. To, proč ne, no, když to chcete. Budeme se aspoň bát trošku. Ale když Doom, u toho jsem se nikdy... No, bál jsem se u něj, u té trojky, jo. Tak počkej, já si to teďka hlavně nesmím zapomenout uložit. Tady podle mě musím nějak přeskočit, to není možný. Co bych tady měl dělat? Tady není nějaký žebřík nebo za něco, co bych se tady někde zachytil? Moment. Ne. Prej ne. A já to snad budu muset asi vypnout nahrávání, protože já si připadám úplně trapně, ale... Co tady mám dělat? Když to nepřeskočí, ale prostě, já nevím, co tady mám dělat. A ale evidentně se mít mám. Jdu sem správně. Ale jak se mám, kurňa? Když tam vlezu, tak nemám čas prostě slíst dolů, nebo... Dolů to slíst nejde. No, možná tady. Ne. I'm not sure that's a good idea. To zase není možný, jako. To je prostě... To je, že by to nepřeskočil. Kurde, že se tam nezachytíš, ty. Ne, prostě, no. I'm not sure that's a good idea. Že mě napadlo. Že by tady bylo něco někde rost. Ne, já nevím prostě, já nevím, fakt nevím, jako. To není možný prostě. Já jsem fakt asi úplně blbej. Mi sebrali třeba nějaký šuter nebo něco, že... Hej, tam něco vidím, tam, co to tam je? Diamant? Tady? What's this? OK. To je divný tohleto, to je divný prostě. To je s tím oštěpem, jak jsme to tady... Dali. To je taky nějaký takový podivný.
Jak by se tam na druhou stranu dalo dostat? Vidíte tady nějaký tunel nebo něco? Tam je nějaký tunel z druhé strany, ale tam se podle mě dostanu přes tu díru. No ne, a tohleto se vracím zpátky, to je blbost. To je záhada tohle. Jak přinutit tu kouli spadnout, aniž bych se zabil. Ne, dá se to podlíst? Nedá. Počkej, jak vylezu nahoru? To já už jsem asi nahoře. Ne, je tam. Tak, tadyhle. No to jsem zvědavý, já jsem asi fakt úplně blbej, tyjo, asi, nebo já nevím. No, teda opravdu nevím, tak já nevím, fakt. Já bych tady měl něco z toho inventáře použít a to je blbost. A já mám pořád ten oštěp? Moment, to je nějaký divný. Jak to, že ho mám furt? That didn't work. Dal jsem ho tam vůbec? A jsem to předtím měl přece? Jo, moment. A Ježíši Maria, jsem... Ale to už nestojí ani za řeč, fakt. Hejte co? Víte, co já jsem udělal prostě? Já jsem si to uložil pod jiným názvem a když jsem umřel, tak jsem si načet špatný uložený ten... Vlastně, no. Špatnou uloženou pozici. A já teďka debil ještě použil quick save, no. Takže to zase musím... No nic, no, to nestojí prostě ani za řeč, to je prostě typicky. Jsem celý já. Well, that ought to do it. Tak, ukládám to quicksavem a musím si to zapamatovat. No jo, ale co dál? Tadyhle chodit dolů to asi nemá cenu. Hele, počkat, tamhle něco. Pozor. Tady jsme nebyli, pozor. To zase Nailvinen. Nesmíš takhle té hře křivdit, protože špatně prozkoumáváš to prostředí. To je moje chyba, moje vlastní chyba. Aha, jasně. A teď se tam tudy dostanu. Doufám, že to nějak obejdu, tu kouli tam. A já jak idiot tam prostě umírám furt do kolečka. No, na to jsem potřeboval ten oštěp, no. A teďka mě to určitě přivede na druhou stranu, doufám. Aha, pasti, jo, zase. Co pak to může být za past? Moc se mě na to nechce stoupat. Ty mere. Tohle bylo trošku na poslední chvíli. No, tam jsou nějaký oštěpy. Dobrý. No, tahle ta hra vám prostě nenapoví a musíte tu cestu si najít pěkně, poctivě si objevit. A tak by to mělo být prostě. Říkám to pořád, ale hry mají být o tom, abyste si prostě nacházeli tu cestu sami, aby dneska v těch hrách prostě máte nějaký ukazatel, který vám říká, ještě jak daleko od toho místa jste a za jakým bodem máte jít a to je, není ono prostě. Tak, já to radši uložím.
než zase někam vlezu a umřu. Tak doufám, že... Aha, to se dostaneme asi někam ven, ale tamhle něco zatím? To vypadá jako tunel, anebo to je jenom neosvícená textura? No. No hele, je tam něco. Je to možný? Já jsem si říkal, že ta tma tady byla nějaká podezřelá. Diamant. Look what I found. Ale to bylo pěkně schovaný ve tmě teda, to jako vypadalo, že tam je jenom černá zeď, jenom nic víc. Tak moment. Jak se tam mám dostat na druhou stranu? To si děláte srandu? Tady odsud nemám jak šanci se tam dostat. Tak počkat. Moment. To jsem sem šel jenom kvůli tomuhle tomu výhledu. Z okna? Ježišmarja. To se mám jako vracet, fakt jako. Tohle nikam nevede. To jsem sem šel jenom kvůli tomu diamantu. Ach jo. Takže pořád to neřeší náš problém. Jak se dostat přes tu past? Tak to jste mě zklamali, pánové autoři. Jak se pro boha mám dostat tam za tu kouli? Tak to jsem teda přechválil trošku tu hru, takže pořád se nemám jak tam dostat. A moment, tady, počkat, tady musím nahoru. A tadyhle dolů. Tak tyjo, ale jako... Já jsem asi fakt úplně jako blbej, nebo já nevím, ale prostě... Jak se tam mám přes to dostat? Já potřebuji, aby ta koule spadla dřív, než tam budu. To je mi jasný. Ale jak toho docílit, to už mi teda opravdu jasný jako není. Není tady něco ještě, co bych někde přehlíd? Nevidím tu nic, prostě. To bylo špatně. Špatně si zamířil, Indy. Mě se furt něco plete, ale... Že jsem měl někde sebrat nějaký kámen. Ten kámen tam hodit. No jo, ale kde ten kámen mám najít? To by znamenalo, že jsem někde něco přehlíd. To bych se zase musel vracet. Chce se mě vracet ještě? No ale je to jediný logický jako řešení, že seberu někde nějaký předmět, který tam potom hodím. Tadyhle u toho oštěpu, jak jsem sebral, tady nic nebylo. promiňte. Jak mu třeba sebral hlavu a tu hlavu tam hodil? To asi ne, co? Hele, já jsem musel někde něco přehlídnout. Někde musím něco sebrat. Musíme se tomu nějak vyhnout, aby jsme se tady nezasekli. Aha, to zase nevylezu, když mám v ruce zapalovač. Ne, někde něco musím sebrat, to není možný. To není normální přece, aby...
tady někde v těch troskách, že bych něco sebral? Ej, ej, ej. Nechte mě. A přijdu o takovýho zdraví. Nejsou dveře tohle? Nejsou. Pojďte do mě. My tady u toho klíče jsme někde něco měli sebrat, ale... No jo, ale... Co když ten předmět byl tam, jak jsme vynechali ten prostor na té jedné straně? Tady to se nedá sebrat. Asi ne. Ne, tady nic není. No, tak tohle teda je pořádná záhada. A už lezou další potvory. Tady něco není někde? Tady jsme sebrali tu cihlu, to ne. Tyjo, jako opravdu nevím, ale ta hra mě teda taková solidně zamotala hlavu teda. A ten balvan to asi teď těžko bych táhnul, ale tam už se zpátky nedostanu. Ale tam jsme vynechali prostě nějaký prostor. A jestli tam něco bylo, něco důležitého, co jsem měl sebrat, no tak mám smůlu, protože už se tam nemám jak vrátit. Ale ne, to musí nějakou jít přece. Au. To jsem fakt blázen teda, ale asi opravdu. Máme nahoru se nevyšplhám. No dobře, tohle to se mi úplně nepovedlo. Ty mě, jak to je tam nevyskočí? A takhle zbytečně se ten díl prostě protáhne totálně. To je hrozný. Tadyhle nahoře něco nebylo? Ne, tady nic není prostě. To musí nějak prolíst, to není možný přece. Tady někde nějaká tajná chodba, někde ve stínu, že by nebyla vidět, že bych tady chodil někde. Ale není tu nic prostě. Nic, musíme se vrátit zpátky a musíme to tam nějak přeskočit, to není možný. A mě už jedině napadá možnost prostě, že tam blbě skáču, že se mě to nepodařilo přeskočit, ale že to přeskočit jde. A jestli ne, tak nevím prostě teda jako už. Ne, tady nic není prostě. A já to musím... Musí se tam nějak jít přeskočit, protože tady není možný, že to nejde přeskočit. Ne.
No nic, přátelé, já to tady prostě asi utnu a budu hledat prostě řešení, protože jinak by se nám ten díl protáhnul úplně zbytečně, neskutečně dlouho. A tohle to prostě jako hlava nebere, tyjo. Nevím prostě, já nevím prostě, v inventáře nic nemám, co bych tam mohl hodit. Střelit tam taky nemůžu. No nic, tak já to tady takhle utnu a prostě dokud nenajdu řešení, tak nebudu pokračovat, to nemá cenu. No nic, tak uděláme střih. Tak jsem se vrátil zpátky do té slepé chodby, jak jsme tam odhalili tu chodbu s těma propadlištěma, tady těma třema, jak jsme tady objevili jenom ten diamant a nic tady nebylo, protože jsem si říkal, to není normální, tady by přece něco mělo být, když sem vede cesta a musel jsem tam dávat ten oštěp do té díry, abych se sem vůbec dostal. Takže tady něco musí být důležitýho. A napadlo mě teda, že zkusím to jedno propadliště, aby se propadlo. No a vidíte, není tam nic, je tam díra a je tam nějaká chodba. A nevím, jestli to bude i tamhle u té, těžko říct, tadyhle byly oštěpy, tam bych se napíchnul. Takže zkusíme to tady. Nakouknem tam. Tady vidím nějaký hady, takže rychle zlikvidujem. Dobrý. Tak mě stejně uštku. Tak. Hej. Lékárnička, paráda. No, first aid. Jsem zvědavý, jestli tady konečně objevíme. Jo, já se musím vyléčit, ale doufám, že už tady objevíme konečně to, jak se dostat přes tu past velkou. A už se mi tady moc nechce bejt, tady nějak moc hadů. Šup, pryč, rychle odsud. No a to bylo asi to, jak jsme sem koukali tím okýnkem, no jasně, no. Jasně, jasně, to je ono, to jsou ty horolezecký zdi tady. A my jsme sem koukali nějakým okýnkem někde, nevím kde, ale... Někde tamhle, jo, tamhle nahoře to bylo. Tak, dobrý, takže jsme se konečně pohnuli z místa, já už myslel, že se tady odsud asi nedostanu. Je tady zůstanu na věky ztracenej v téhle hrobce, ale dobrý. A to už jsem zvažoval i takový alternativy, že bych se třeba podíval na YouTube do návodu, jo, na nějaký video, ale... Nakonec jsem na to ještě přišel. Tak, moment. Kam já tady můžu líst? Musím asi líst nahoru, předpokládám. Protože přeskakovat z Římsy na Římsu to tady asi nejde. To šlo maximálně tak nějakým... Tomb Raiderovi, ale ne tady. Tak, pozor, tady můžu hejbat s tímhle. Co tím získám? Co tím získám? No, získám tím cestu tamhle asi, předpokládám. Já si myslím, že jak tam padá ta koule ze zhora, že tam musíme někde vystrčit, protože tam je nějaký, tam ze zdi kouká nějaký balvan, nebo co to tam je, nebo prostě nějaká socha nebo něco. Já si myslím, že ji budeme muset strčit do té díry, aby jako vylezla ven a tím pádem, až bude padá ta koule, jak se od ní zarazí, ale to je jenom taková moje předběžná domněnka, jak by to mohlo asi být. Nicméně zatím jsem tady nic, s čím by se dalo hejbat, jako nenarazil. Ani s ničím takovým jsem se tady zatím nesetkal. Tadyhle nahoru můžu líst a dolů. Dolů něco máme. Dolů nemáme nic. Takže musíme líst nahoru. Já myslím, že se tady tudy tam nějak dostaneme asi. Ale jako teda řádně mě to zamotalo hlavu, to jako... To musím jako přiznat. Aha, tady mám přeskočit na tu Římsu, to si děláte srandu. A tamhle se pak sklouznout a přeskočit tamhle na to, jo. Jako fakt, no tamhle dole v rohu je to okýnko, no. Tak to teda nevím. Ale ono to není možná tak daleko, já si to pro jistotu uložím. Ty mene, to je propast. A dole ty krápníky, ostrý. No, pěkně.
Pěkného lezení si tady užijem. Tak, teď to tady musíme. Dobře, znovu. Znovu to obcházet jako nebudu. Mně nenapadlo, že on se neotočí, jak se začne sklouzávat dolů, tak jsem myslel, že se otočí, ale on se neotočil. Já se musím takhle složitě slíst. Dejme, já už myslím. No a to je ono, hele, tam je ta koule. To je ono, ale co teď tady? Aha, už to vidím. Tak. No, pěkně nebezpečný. A rychle pryč odsud, než to na mě někde spadne. Tak. Ano, a to je ono, tam je to, jak jsem říkal, že tady trčí ze zdi a že se to musí nějak vytáhnout, aby to zarazilo tu kouli, aby nespadla až dolů. Tak zkusíme na to vytáhnout bič. Aha, takhle to bylo. My jsme to museli schodit, jasně. Teď jenom nevím, jak se odsud dostanu, abych se nezabil. No, to není tak vysoko. Dobrý, já myslím, že jsme vejš. Tak, moment. Dobrý. No, tak jsme se konečně přesto dostali teda, jako, ale že jsem se teda u toho řádně zapotil, než jsem našel nějakou tu cestu dál. Co je to tady? Tohle vypadá jako past. Nevím, jestli si na to mám troufnout stoupnout, ale tak... Nebudu to riskovat, ty bere, tady to nějaký obrostlý nějakým břečťanem, nebo co to je. Ty bere, kam to vede. Já vůbec nevím, jako co nás tady čeká, já jsem možná ani ten level nedokončil. Ona jsem vždycky ztroskotal. Ej, ten zvuk se mě nelíbí. Aha. To je trošku podraz Indy tohleto. Já jsem si to tam neuložil. A oni nic, naštěstí to nemusím celý opakovat. To by bylo hodně nepříjemný. Teď už aspoň víme, co máme dělat. I might be able to whip that thing. Už ho vytahuju. Dobrý. Hlavně, že jsme živí a zdraví. Tak, teď si to teda uložím, abych to zase znovu celý neopakoval. To ovládání té hry je prostě za trest. Aha, jasně. Se nás to takhle snažilo vyšoupnout odsud. Aha. Ne, jak to, že jsi tam nezachytil, troubo? Ach jo, ty mi to nedáš zadarmo. Ještě, že jsem si to tady uložil prozíravě. Tady u té hry se hod musí ukládat o 106. To je problém, že ono to je ze šikma, ta stěna, že na ní skáču ze šikma. A to už jako úplně ideálně nefunguje, to zachytávání, no. Tak, počkat, tady máme nějakou cestu. To omrknem. Stříbrná cihlička, paráda. Tady dole něco, tam je nějaká propast, tak tam nejdu.
cvrčci nám tady cvrlikají, nebo jsou to nějaký cikády, nebo já nevím. Ptáči zpívají. Vítr fouká. A Indy skáče o 106. Tak moment, tady je zase nějaká podezřelá dlaždice na podlaze. Aha, to asi, abych se vrátil zpátky. Ale moment, co to tady bylo? Dole tam něco bylo? Skákat zpátky rozhodně nebudu teda. Hele, to je ta druhá soška. Helejte, tak tam tu nám sebrali, tak teď asi sebereme jinou. Pro změnu. A hezčí, to je lepší než tamta. Než ta z toho filmu. Dobře, ale já si to tady uložím. Radši si tady udělám záchytný bod. Pro jistotu. No uvidíme, co to stane. Až ji seberu, ale podle toho, podle té spáry tady mezi nohama, co vidím dole na podlaze, tak to vypadá, že se otevře podlaha a propadnem se někam buchví kam. Tam je nějaká díra pod tím. I sense a trap. Aha, takhle se to propadá pěkně. Aha! Já, idiot, jsem se chtěl kochat tou hloubkou, podívat se, kam až to padá, a ono se to propadá celý, tak to víme, co nás tady teďka čeká. Tak jo, tak dobře, tak znovu a líp. Hej, neles na to! Ty mene, ty když se koukneš, tak se to s tebou nepropadne. Když jsem se chtěl kouknout já, tak se to se mnou propadlo, ach jo. Hej, tady zase, to mám takový podezření, že na nás bude valit nějaká koule zezadu. Takže to je taková podsta tomu filmu tady. No a už je to tady, už se valí. Hej, hej, hej. Aha, tak to asi se neměl utíkat před tím. Bohužel tyhle ty pasti jsou pokus omyl prostě, jo. Buď toto vyjde, nebo ne. Tak, počkat. Kutálí se už? Nekutálí. Já bych se měl nějakou... Utíkej, Indy, utíkej! Tak kotoulem to taky nepůjde. Takže to vypadá, že asi máme udělat tohle. A rychle, než se vrátí takhle. No jasně, ona teďka popůjde za mnou. Ne. Takže to nebude tak jednoduchý. No dobře, tak musíme si ještě připravit bič. To je teda řádný útěk. Honem. Ne. Proč to nezachytíš? Ta koule nás dohání, rychle pryč.
Ne, takhle ne. Ach jo. Já už vím, co se po mně chce, ale prostě já to nedám. To je tak všechno o tom načasování, abyste to správně, ve správnou chvíli, na správném místě použili to, co máte. Tak znovu a doufám, že naposled. A utíkej, než nás ta koule dožene. Hlavně nestrácet čas. Všechno musí klapnout hnedka na poprvý. To byl řádný úprk. Takhle to má vypadat. I still can't speak Ovidos, but this time I guess it won't matter. No jo, máme tady závěrečné titulky. To teda bylo náročný. Takže až teďka končí hra jako celek. Byť příběh už skončil minulým díle, tak až tady po tom levelu bonusovým končí celá hra. No, takže přátelé, já doufám, že se vám tenhle ten celý nostalgický let's play líbil a že se příště sejdeme u toho Dooma. I když nevím teda, kdy to bude, no. Uvidíme. Myslím si, že si teďka asi dám oddych od toho natáčení a že si rozehraju toho Dooma 4 a pak bychom mohli možná dát teda ten nostalgický let's play na Dooma 3. A nebo kdybyste vyloženě chtěli Dooma 4 jako speciální let's play, tak mi napište do komentářů. Ale myslím si, že si toho 4. Dooma radši zahraju asi o samotě, pěkně v klidu, než to spát do let's play. Uvidíme, no. To vám povím, podívejte, co těch lidí kolem toho. Člověk si řekne, hra tyho z roku 1999 a už tehdy tolik lidí to zaměstnalo. Dneska ten vývoj her, to je pomalu náročnější než u filmu. Taky co říct.